Na počátku nebylo nic, tedy téměř nic. Velkým třeskem vznikl vesmír, tak jak ho známe. Jsou v něm miliardy galaxií, které se skládají z hvězd, planet a mlhovin. Planety obíhají pravidelně okolo hvězd. Jedna z nich je ta naše, Země. A právě tady vychází 50 dílů nejrozsáhlejší encyklopedie pro děti Co, jak, proč. Víš, že první lidé přistáli na měsíci v roce 1969? Zatím poslední člověk se však na měsíci procházel jen o 3 roky později, v roce 1972. Encyklopedie používáme v naší škole jako doplněk výuky, protože díky perfektně zpracovaným textům, které jsou velice kvalitní a čtivé, tak rozvíjí u dětí zájem o dané učivo, rozvíjí samostatné uvažování, čtení a jsou atraktivní i díky ilustracím, které se jim velmi líbí. Asi z toho důvodu byla také encyklopedie zařazena do kampaně Rosteme s knihou. Víš, že šimpanzi vedou boje o vedoucí pozici uvnitř skupiny? Většinou jde ale jen o vyhrožování a zastrašující projevy, které končí uznáním porážky. V současné době se klade velký důraz na to, aby si děti uměly vyhledat informace a nemuseli se jen učit memorovat poznatky. A právě proto jsou encyklopedie skvělou možností, jak se naučit vyhledávat zajímavé poznatky. Víš, že existovaly různé typy gladiátorů? Například Murmilo měl velký štít a bojoval proti Trajexovi se zahnutým mečem. Vyberte si knihy, které vaše děti opravdu zajímají. Encyklopedie Co, jak, proč slaví 50 dílů.